Ty hortičky. Zdravím z Marbely. Z Marbeji, se správně říká. Kam přijel Pepino za mnou, protože mi přivezl Milu. Takže já tady jako budu mít 14 dní Milu. A Pepino dneska večer zase odlítá, ale tak jsme se rozhodli, že vám uděláme krátký živák. Protože vám chceme představit pár produktů od Rosen Farmy. Oni mají Instagram Rosen Farma Club. A jsou to ty věci, co já už jsem vám ukázala, takový moje must have na léto, takže vám chci jenom připomenout. Je to ten B-komplex repelent, který já dávám dětem na tábory. A vlastně ho tady nasadím i my, protože tady jsou docela komáři, takový agresivní. A, takže ho tady budu dávat mě. On prostě, je tam spousta Bčka a to Bčko nějak odpozuje z krve komáry. Mají ho samozřejmě i pro dospělí. Ale když už se náhodou stane, že vás štípne nějaký komár, tak mají gel moskito, což je gel na štípance. A pozor, u moře je super i na to, když vás žahne medúza. Takže tohle je za mě úplně skvělý. Jinak, co mám ještě sebou? Mám odstav gel, protože jste si všimli v mých storičkách, tak já tady hodně samozřejmě bejkuju. Takže mám namožený svalstvo, docela zkoušené překážky, takže mám i třeba takovýhle úplně modřinatý nohy. A na to všechno je tenhle odstav. Můžete si připravit i z těchto sáčků. Takovej jako obklad. Ten odstan je prostě stará receptura a jsem hodně ráda, že se to nově vyrábí. No a pak tady mám gasterin, povlazení pro žaludek, jo? A to je, když náhodou jste těhotný, to já nejsem, když jíte dorty, to já občas jím, když kouříte, nebo když si občas dáte alkohol nebo kafe, tak to jsou takové pastelky pro to, abyste měli klidný žaludek. Takže tohle je Rosen Farma, kterou já jsem vám tady chtěla v živáku představit. Ale jinak samozřejmě si můžete ptát na cokoliv mě chcete. Mě by zajímalo, kolik je tam lidí. Je tady 1200 lidí. Všichni tě zdraví zatím já, pořád. Jinak nebojte, živák s Jaromírem samozřejmě bude. Ano, to je tady dotaz. Bude. Akorát ještě nevíme kdy. Je pravda, že takhle tady přijela Mia, takže to bude takový náročnější, ale určitě to zvládneme. Tak jo, kde máš Jaromíra? Jaromír jel do fitka. Mia spí a my jsme právě s Pepínem tady pro vás připravovali nějaký storíčka a teď máme živák. Tak. Dobrý den. Jinak já jdu vyzkoušet, protože jsem fakt brutálně poštípaná od těch komárů, tak já jdu vyzkoušet gel na štípance. Tady někdo píše, že není slyšet a ostatní se píšou, že je slyšet, tak... No, to nakomentuji. Tak a já si většinou tady tenhle gel dávám do ledničky, protože když jako ještě studený, tak to víc zabírá. Hmm. Ježiš, to je super. Živáček, jasně, že chtějí živáček společný prostě, bude. Jo. Bude, ale my se uděláme tak jako intimně, že Pepino dneska odjíždí a dneska jsem slíbila, že dělám tenhle živák. Jinak Rosen Farma je vlastně česká firma, takže mi přijde super. Víte, že já ty české firmy ráda podporuji, že se prostě všechno vyrábí v Čechách. Takže to je skvělý. No, hlavně super, že si všechno nakoupíš jako na jednom místě, co potřebuješ. Jo, je to pravda, no. Jakože pak jako tam prostě mají takový ty... bych to nazvala staré receptury, ale jako inovovaný a věci, které prostě používala moje matka, jako je odstan, jako je B-komplex, ten repelent, který nám dávala normální Bčko, když jsme jezdili na tábory. A tohle je určitě obohacený proti o víc těch Bček a za mě je to prostě úplně super. Jinak mají ještě, to jsem vám ukazovala... Ježišmija, to jsem vám ukazovala už minulé, to je pivo na salkatky spray. Pepino, dědat mi je vodu. Mio. Jo. Tak. Kde jsi teď, Agi? Jsem v Marbele furt. Mia přiletěla s Pepínem, ano. Hezké léto, vám taky hezký léto. Miuško, půjdeš si hned lehnout. Já tam hned přijdu, jo?
krásnou barvičku máte, no já si myslím, že jsem až moc hnědá. Já jsem teda teď samozřejmě nenamalovaná, protože se úplně nemaluju, když je tady sluníčko, abych neměla pigmentové fleky. A to tady nemám nic na pigmentové fleky, ale jsem opálená jako až moc. Nenutíte se tam už? Ne, to teda opravdu ne. Jako není to úplně náročný program, ale vejkujem, sportujem, chodíme na pláž, čteme si, povídáme si. Já myslím, že ve Španělsku na pláži, kde je krásně, se nudit nedá. Máma tady není. Tvoje živáky jsou vždy super a při covidu mám aspoň nějakou změnu. Ježiš, máte covid, já jsem slyšela, že, nebo četla jsem, že už to se začíná řádit, tak snad vám bude dobře. Vypadáš tak nějak jinak, tak nějak šťastně. Děkuju. To je hezký. Hezké léto. Fandím, jak se máte? No tak hele, já asi půjdu teda uspávat Miu, aby usla v klidu. Takže já vám to ještě jako celý... Už máš ten kávor na skútra? Nemám, a teď budu myslet autem, protože tady je Mia. Takže to bude v pohodě, takže si dám kávor do auta. Chystáte se z Miu do nějakého zábavného parku nebo akvacentra? Určitě tady půjdeme, je tady prý údolí motýlu, tak na to se půjdeme podívat, ale já ty tobogány a tohle nemám ráda, mě je na to malá, takže to nemusíme, jinak Krišpín je na Bali s tatínkem, ten se má krásně, takže já tady mám tak, si tady budeme užívat holčičí čas. Tak. Že vám to ještě celý zopaku. Takže, moskýto se to jmenuje, je to všechno z Rosen Farmy. Na Instagramu je Rosen Farma Klub, kde vám zodpovědí všechny dotazy. Takže moskýto je na ty štípance, pak pro mě úplně must have prostě k moři, i na dětský tábor je ten B-komplex repelent, který je jak pro dospělí, tak pro děti. A odstan, to jsou ty sáčky, když máte různý vyvrknutý kotníky, což se na dovolení může stát, nebo vás prostě bolí svaly, tak trošku to smrdí, protože to je odstan, je to z octu, ale mě to hrozně baví. A gastarin, když se přežíráte ve Španělsku jako já, nebo kdekoliv jinde v Čechách na Mácháči, tak to je prostě na to, aby vám to udrželo hezký, je to pohlazení pro žaludek, píšou. Takže všechno koupíte na Rosen Farmě a já jdu ukládat Miu a živák s mým klukem bude. Jo, nebojte.